Vy asi nevidíte, co? Zkusíme rozsvítit, třeba to bude lepší. Vidíte? Jo, vidíte. Takže zdravím tě. To jsem trochu kopíroval. No nic, každopádně mám tady novou. Budem teďka momentálně budem stavit novou postel. Takže řeknu takhle intro. Čau lidi, to je Johnny, tady Johnny. Vítám vás u dalšího videa. Teď bude video možná s tátou, možná ne. Teď stavit postel. Tak. Můžete vidět. Rozhodně dejte like, odběr, koment, sdílejte ho kamarádům, jestli chcete. A jo, jinak, tu postel. Konečně se dosadil plnou postel, vidíte ještě se střih. Určitě dám, nejdřív. A je tady, doufám, že vidíte. Takhle, takže já se naučím tak čusa. Jo, jinak tam tu jsme přehodili sem. A je to takhle. A je to takhle, jakoby, ještě tady takhle budou šuflata, dvě teda, jedna bude díra, to bude si veprostřed. Vidíte? A ne, a potom, taky vyšší, to je dobrý, a tady budou ty šuflata teda, nemůžu zašupit. No, tady teda posledně jsme ještě dali to tak. Jo. A co s vámi budu muset už poučit, takže čusáček, outro.